Zdar lidi a vítejte u hry YouTube simulátoru a jdeme pokračovat, kde jsme byli minule. Tak, natočit kostky Facebook. Jo, dneska byl v Shakeu Epic Weekend. Tak, bylo docela dobrý. Dneska jsem nějaký zkušenosti navíc. Bylo 7 let Shakea. No a bylo to zajímavý. Hop. Tahle hra je fakt zajímavá, když se vám bude líbit, tak já točím další díl. A vypadá, že budu se takovou na měsíce. Jestli nedám ne. Tak, pokračujeme 10. den, máme 38 dolarů a pomalu jsme na mizině, musíme něco vydělat. Tak jdeme na to. Peníze, potřebujeme peníze, ho, pojď, potřebujeme. Je to tam. Jsme jak na minusu, sakra. 343 odběratelů, to je dobrý. Je večer. Vedro jako kráva. Ale... ale tahle se mi docela baví. Lidi jsme na vizi. Tak. Potřebujeme penízky, aby jsme něco koupili. Jak jsme v čoudu. Tak, hop. Jdeme na další. Mám to v češtině. Nikdo to ještě v češtině nenatáčel, tak jsem jedinej. Jediný vlak. Nový Facebook, epický salát, tak nemá to, kolik to budeme mít. Jo. Je to tam. Jsou nadávky jenom. Ach, ty nadávky.
vážně. Možná ještě natočím jednu hru dneska. Ještě natočím jednu dobrou hru, jmenuje se Mr. Kuchař, tak se těšte. Když se vám ta hra bude líbit, tak tu budu natáčet taky. Motor. Tak jen pokračuji. Docela to je dobrý, jako, ale musíme trochu do toho. Možná si udělám druhý kanál na natáčení vlogu ve staráku, až tam budu bydlet. Takže to budu fakt rád. Díky, Vaďáku. Falenko taky dík, Jirka. Pozdravuju mýho nejlepšího kámoše Luboše. Kdyby se na to díval, máte se Melouna. A kdybyste nevěděli, tak ho vám doporučím, jmenuje se tam Máťa Mates a má dobrý videa. Takže když jste se na něj koukněte a jdem pokračovat v YouTube simulátoru. Dneska budou dvě videa. Jedno z YouTube simulátoru a jedno z Mr. Kuchař. Takže se dneska těšte. Prosto hop, nic moc, sakra, se trochu přidat za chubem na mizině, a co já s tím potom nechci hrát od začátku. Nový. Dobrý. Hodně dobrý. Dobrý. A máme 482 obyvatel. Odběratelů tady v YouTube simulátor a 37 dováčů. Jsme docela na mizině. Tyjo. Budem za chvíli na ulici s takovou. Musíme něco vymyslet. Tak jdem pokračovat. Je to tam. $20 oběru, $30. Tak.
Takže já už u tohohle videa končím, takže zdar u dalšího videa za chvíli u natáče hru Mr. Kuhra. Takže zdar lidi.